To je hravěčínsky.cz, lekce 3.2, druhá část. Začneme slovesem kan. Kan znamená na něco se dívat. Kan. Ten znak nahoře má ruku a dole takový ten obdélník s dvěma čárkama uprostřed, to je oko. To znamená, že rukou si takhle stíníme nad okem, abychom se mohli dívat. Kan. Přilož to větu, na co se díváš. Ni kan shenme? Ni kan shenme? Kan je dívat se, když chceme říct podívat se, jo, jednorázově, vlastně dokonavá verze od nedokonavého kan, tak to řekneme kanka, spojíme. Kanka. Z minulého videa zopakujeme, nenacházím učitele Wanga. Wo zhao bu dao Wang lao shi. Jdu se podívat do čajovny. Já jít čajovna podívat se. Wo qi cha guan kan kan. Tak, teďka se to kan spojíme s shu. Shu znamená kniha, dívat se do knih, kan shu, tedy číst, kan shu. To znamená wo xi huan kan shu. Wo xi huan kan shu. Rád čtu. Rád čtu v čajovně, řekneme jak. Wo xi huan zai cha guan kan shu. Wo xi huan zai cha guan kan shu. A jaké rád čteš knihy? Jaké čteš rád knihy? Co rád čteš? Řekneme ty mít rád dívat jaké knihy. Ni xi huan kan shi me shu. Ni xi huan kan shi me shu. Ni xi huan kan shi me shu. Tak, film bude dianing. Dian, elektrický, ying, stín. Takže asi taková elektrifikovaná stínohra. Stínohra byla tradiční v Číně, pak tam přišel film. Tak počítám, že ta etymologie bude takováto. Dianing. Kan dianing. A přeložte větu. Ni xi huan kan zhungguo dianing ma? Ni xi huan kan zhungguo dianing ma? Ty mít rád dívat čínské filmy? Ni xi huan kan zhungguo dianing ma? Ještě jak řeknete, jdeme se podívat na film. Wo men qu kan dianing. Wo men qu kan dianing. Tak a stejně jako jsme něco nenacházeli, tak když na něco nedohlédneme, nikoho nevidíme, tak to bude kan bu dao. Dívat, nedorážet. Kan bu dao. Že nevidím tě, wo kan bu dao ni. Wo kan bu dao ni.